Ahoj všichni, vánoční svátky jsou v plném proudu a nový rok za dveřmi. Rádi bychom vám jménem sportovního klubu Pretorál Pardubice popřáli, abyste tento čas prožili láskyplně se svými blízkými. Abyste se neudusili. Třeba kostí při štědrý večerní večeři. Pod stromeček bohaté na něj. Do následujícího roku hodně ostalo. A abyste ustáli všechny rány, které vám udělují. Na nové pretoriány a ostřílené bojovníky se budeme těšit. Takže na viděnou v roce 2019.